Zdar lidi, já vás tady po delší době vítám u pokračování z Mafie 2, no a musím se přiznat, nevím jak vy, ale mně osobně ta Mafie 2 docela chyběla. A to byl možná důvod, proč jsem se k tomu zase taky odhodlal. Tady ale musím zvednout ten telefon. Haló? Ahoj, Vito, tady Eddie. Eddie, čau, ahoj. Potřebuju, abys hned naklusal k Joeovi. No jasně, co se děje. Nemůžu ti to říct po telefonu. Fajn, za chvíli jsem tam. No, takže musíme za Eddiem a já jsem tady v první řadě musel vzít ten telefon, protože by mě štvalo, jak to tady vyzvání. Tak, kde mám skříň, sakra? Já se v tomhle baráku vůbec nevyznám. Počkej, tady je skříň. No jasně, už to mám. Nebo čo. Plek na míru. Ukáž, jak vypadá. O, to by mohlo být ono. Ten si vemu. A něco ještě si mám brát, nemám. Každopádně dámy a pánové, koukal jsem, že i přesto, že jsem byl neaktivní, tak stejně jste sledovali moje videa, což je super a děkuju vám za to, ale taky jsem koukal, že hromada z vás u mě furt nemáte odběr. Takže pokud sledujete moje videa, tak tam ten odběr dejte, vás to vůbec nic nestojí a mě tím mega moc pomůžete. Absolutně si nejsem jistý, jestli mám zapnutou simulaci nebo ne, protože teď se mi koukat úplně nechce, to je jedna věc a druhá věc, Možná, že ji mám vypnutou, ale ono to je i lepší ji mít vypnutou, protože mě se s tím líp jezdí. Možná. Budem se tvářit, že se nic nestalo a magický kouzlo střihu to opraví. Každopádně tady jsem se rozštípal fakt solidně a kam já mám jet vůbec zatím, Eddiem? Mám zapnutý režim simulace jízdy, jo, možná proto jsem se tak rozšvihal, protože mám zapnutou simulaci, ale aspoň vím, jak jsem na tom. Já jsem se teďka pro jistotu podíval, jestli tu simulaci mám zapnutou nebo ne, a celou dobu ji mám zapnutou, takže já mám jet za Joem nejdřív, okej. Okay. Tady zase bude ten klučina, ten, jak on se jmenuje, Martin, ne? A tady někde potřebuji zaparkovat auto, hele, já ho švihnu do garáže. Počkej, já se podívám, kolik mám peněz. Ooo, hele, 11 litrů, tak to si opravím celou garáž, kámo. Mám tady něco na opravení? Jasně, že jo. Všechno tady máme na opravení. Ne, všechno máme opravený, co jsme mohli, a jdeme teda k Joeovi, super. Tady teď už konečně vím, že Joe bydlí v trojce. Už tady nebudu tak nějak zbytečně bloudit. Je to jednoduchý, jenom tady nahoru. Šel jsem na ně s baseballkou a vypadali, že z toho budou posraný hrůzou. Zdravím, chlapi. Hej, dobrý ráno, Vito. Marty, co tady děláš? Joe říkal, že potřebujete pomoct a že mi to tak šlo, tak říkal, že mě vezme zase sebou. A na co přesně, že tě vezme sebou? Čekají na tebe. Jo, no, hele, promluvíme si pak. Jo, Vito je borec. Zdravím, pane Falcone. Ahoj, Vito. Sedej. Nazdar, chlapi. Tak co se děje? Slyšel jsem, jak si nás zbavila Luky. Dobrá práce. Díky tobě máme důkaz, že za útokem na naše chlapy stál Clemente. Do té doby jsme proti němu nemohli zakročit. Podřízl si vlastní krk. Unesl a mučil naše chlapy a to znamená válku. Teď můžeme udělat cokoliv a já to dokážu před komisí obhájit. Alberto to ví, takže bude jednat rychle a zkusí na nás udeřit jako první. Takže zlikvidujeme Clementeho. Přesně tak. Clemente si na dnešek svolal velkou schůzi v hotelu Empire Arms. Tohle je naše nejlepší šance, jak se ho zbavit i s jeho elitou. No jasně, jo. Prostě tam nakráčíme, pozabíme pár desítek ozbrojených chlapků za denního světla v nejlepším hotelu ve městě. Říkám to správně? Neboj se! Mám plán! Kurva! Joe, dej tu věc pryč! Eddie, neboj se, je to bezpečný! Musel bych zmáčknout tohle. Ceně, dej to hned pryč. Ale no jo, jseš strašnej posera. Fajn, takže tam nakráčíme a vyhodíme do luftu nejlepší hotel ve městě. Není to trochu přehnaný? Neboj se, není to tak silný. Nezničí to celý barák, ale všichni v místnosti, kde to bouchne, rozhodějí rukama a nohama hodně daleko. A jak to chceš odpálit? Vezmem si plošinu na mítí oken. Skoro se budem moc koukat, jak to bouchne. Od kdy seš ty ten chytrej? Fajn, chlapi. Spolehám na vás. Pokud to všechno vyjde, budu pro vás něco mít. Až bude hotovo, zavolejte Eddiemu. Jo, a pro dnešek jsem bar zavřel, jen pro případ, že by si Alberto něco zkusil. Tak, hodně štěstí, chlapi. Hej, co ten kluk na chodbě? Myslíš Martyho?
No, nepatří do organizace, tak musel počkat venku. Já myslel, proč tady vůbec je? A co myslíš? Jde s náma, protože potřebujeme únikovýho řidiče a někoho, kdo nám bude krejt záda. Co proti němu vůbec máš? Znám ho pomalu od kojence a s těma masňákama mi zachránil keják. Jo, ale tentokrát nepůjdeme proti bandě ožralých otrapů. Chystáme se zlikvidovat nejmocnější rodinu ve městě a ty sebou bereš malýho kluka? A jak starý jsi byl ty, když si tohle začal dělat? Mluvíš jako nějaký starý dědek. Hele, Vito, bude čekat v autě venku a odveze nás pryč. To je všechno. Ani nebude vědět, co tam budeme dělat. Je to moc dobrý řidič a přesně takovýho dneska potřebujem. Jo, jo, dobře, Joey, jak chceš. Ale říkám ti ještě jednou, je to dost blbej nápad. Je to dost blbej nápad, no. Jakože myslím si, že jo. Hlavně se mi líbilo, jak tady furt něco mlel a... Tak co je to za práci? Taková, o který nemusíš nic vědět, kapíš to? No jo, jasně, ale kdyby bylo potřeba, bouchačku mám u sebe. No jasně, zpomal, frajere, jasný. Nebudeš jí potřebovat a teď jdem. Bude něco mlít nebo ne? A pojedeme Joeym autem, jo, pojedeme. Vezmem si moukáru. Dobře, jasně. Budu řídit. Jasně, pojedeme Joeym autem. Doufám, že to má aspoň vytuněný. Hlavně po cestě do ničeho nevraž. Tímhle autem budem ujíždět pryč. Navíc bych řekl, že výbušniny a havárky v autě není dobrý míchat dohromady. Výbušniny? Jo, budem dělat malý ohňostroj. A teď zapomeň, že jsi to slyšel. Pojedeme do hotelu Empire Arms. Zaparkuj v podzemní garáži, půjdem zadním vchodem. Teď jsem se docela bál těch policajtů tam. Opravdě jsem si myslel, že je zastaví a naštěstí ne. A teď si musím dávat sakra majzla, protože v autě mám výbušniny, takže není úplně ideální to do něčeho poslat, protože když to do něčeho pošlu, tak můžeme vlítnout do vzduchu. Chlapi, no tak, řekněte mi to, co se bude dít v tom hotelu, co? Chceš o tom snad napsat knížku, už jsem ti řekl všecko, co potřebuješ vědět. Dělej, já jsem jen zvědavej, víš? Děláte s tím takový tajnosti. Marty, tyhle tajnosti jsou důležitý, čím míň toho víš, tím líp na tom seš. A jestli se budeš furt blbě ptát, tak si příště najdu nějakýho jinýho řidiče. Jasně, už se nebudu na nic ptát. Jak je zvědavé, jak všechno... Hotel vyhodíte do loftu, co? Marty! Promiň, držím hubu. Ještě slovo. Jasně, promiň, ani slovo. Přísahám. Jak je z toho hotovej? Dobrý, pohoda, pohoda, to mi vyšlo dle představ. Tak, fajn, tady jenom... je hotel. Vjezd do garáže je na druhé straně. Tak super, takže tady tudy do garáže. Někde to tady musím zaparkovat a pak se tam musím dostat. A pokud se nepletu, tak se tam musím někde převlíct. Zaparkuj tamhle. A hele, necháme všechny bouchačky v autě. Fakt by bylo blbý, kdyby nás Clementeho gorily prohledali a něco našli. Fajn. Vito a já půjdeme dovnitř a uděláme, co je třeba. Ty na nás počkáš tady. Až uslyšíš velký bum, nastartuješ káru, protože budeme potřebovat vypadnout rychle. A tu bouchačku nebudeš potřebovat, jedině, že by nás někdo sledoval, ale to se nestane. Jo, jasně, chápu, Joe. Clemente si pronajel celý 18. patro, 5. od zhora. Je tam pár apartma a konferenčních sálů. A hlídači. Tak jak se tam nahoru dostaneme? Vezmem to přes prádelnu. Co je, chceš si přemáchat trenky? Blbče, schůze ještě nezačala. Seberem nějaký hadry hotelových uklízečů a pak půjdem nahoru trochu uklidit. Vážně, kde jsi zrovna ty sebral mozek? Vyliš mi, vevnitř by na nás měl čekat jeden chlápek i s těma uniformama, pojď. A neměli bysme nadělat randál. Dokud tam Clemente nebude, tak nedělej žádný blbosti. No, neměl bych ti to připomínat já. Zůstaň tady. Vždycky jen zasranej hlídač. Ale do prdele je to zavřený. Ten blbec nám to měl nechat otevřený. Tudy se tam jde. Promiňte, víte, pane, jste hotelový host? No tak kde on? On jde na kouřovej pauza. On jde na kouřovej pauza, jo? Tak ať jde na kouřovej pauza. Tak rakudy, já se tam... Ty se tam dostanu. Tak, tady to je, tady se musím převlíct někde. Jo, aha, já jsem zase moc rychlej. Hele, je mi fakt líto, že jsem nemohl dřív. Ještě minutku a přišel bys pozdě na svůj vlastní zasranej pohřeb. Omlouvám se,
To stačí, teď zmiz. Vidíš, mám to všechno pod kontrolou. Pojď, půjdem si pro uniformy. Joe a mít to pod kontrolou, tyjo. Vito, ještě něco. Nasaď si tohle. To si děláš prdel? Nikdo nás tak nepozná, tak si to přilep. Skvělý. Ty vole, to je maskování, kámo. Hej, vy dva. Pojďte se. Uklíďte ten zasranej bordel, opičáci. Máte v uších nasráno. Povídám, pojďte sem. No, teď já jsem tady. Uklíďte to, jasný. Ještě někdo uklouzne a rozbije si hubu. Tak jdem, pohyb. Vy dva tam. Nahoře na vás čeká nějaká práce. Tak sebou pohněte. Hej, Richie, pojď s náma. Kurva, to byl Henry. Jo. Tak pojď, musíme nahoru, než se vrátí. No, tak snad Henryho taky nevyhodíme do vzduchu. Ale já mám pocit, že ne, že jsem... A ne, že naštěstí tam nebude, nebo tak něco. Počkej, ale musím... výtah. Henryho jsem dlouho neviděl. Vůbec se nezměnil. To ne, doufám, že se nevrátí, dokud to neuděláme. Henry je fajn, i když maká pro toho blba Clementeho. Ale co když se vrátí? Radši na to ani nemysli. S tím kartáčkem pod nosem si připadám jak idiot. Jo, a co když narazíme na někoho, koho známe? Takhle nás nepozná. To kurva doufám. No, na čase, kde jste se flákali? Někdo něco rozlil v konferenčním sále. A nebudete se ptát, co to mejete, ani jak se to tam dostalo, prostě to umejete. Za chvíli začne velká schůze a šéf nebude mít radost, pokud to tam nebude pěkně čistěnky. Jestli víte, co je pro vás dobrý, tak to bleskem uklidíte a pak kurva rychle vypadnete. Tihle dva jdou uklidit ten bordel. Bordel? Jo, ten bordel. Tak jo, pojďte vy dva. Jeden z chlapů, co tu byl, tak zakopnul a spadnul. Chudák praštil hlavou přímo do podlahy. Asi pětkrát nebo šestkrát. Tak ty sračky rychle uklidte, mrzkněte sebou. To je dobrá náhoda, zrovna sem se potřebujem dostat. Šuráci skurvený. Hele, klídek, jo, už tě dlouho otravovat nebudou. Tak, vyřezat díru v okně, jo. Pojď mi píchnout. Už jdu. Žlutá, modrá, plus k plusu, červená a dohromady, mínusu, zkra modrá, výborně, fajn, ta obtížná část je skoro za náma. Docela by mě zajímalo, co tam jako připojoval, když tam žádný kabel není. Přestaň to flákat a mákni. Aha, tak už jste hotový. Tak se seberte a zmizte. Tak jo, takže jdeme na střechu teďka. Fajn, teď na střechu. Akorát, že kudy se tam jde? To je Clemente. Měli jsme ho sundat, kdyby chtěl bouchačku. Jo, přímo Clemente. OK. Takže tady tudy na střechu? Nebo kde má? Nebo tudy? Jo, tudy se jde na střech. Já se budu tvářit, že jako vůbec nic se neděje, já jsem tady uklízeč a jdu na střechu jenom uklidit, jo? Sakra, není jsem zvyklý na... Vito, počkej, na něco jsem zapomněl. Na, tohle je pro tebe. Jen pro případ, že by se něco podělalo. To je kousek, co? 1911 s upraveným zásobníkem. Vleze se do něj 23 nábojů. Výborná bouchačka. Ne, aby si ztratil.
Na světě existují jen tyhle dva kousky. Díky. To nic, musíme se dostat k té umývací plošině, pojď. Oba dva, to byla kurva krása. Na co to šumíš? Hele, sklidni se! To nebo ti prokrapnu tu šmá. Klementého chlapi. Kurva. Tak je vyhneme. No, tohle je jako ústřice. Počkej, koukej na to. Aha, ok, takže oni tam jsou všude Klementeho chlapy. Takže jaká je možná strategie? Líst tam a nenápadně po jednom je tak nějak vyndat, anebo prostě možnost druhá, takhle tam prostě nalítnout a začít je kropit. Co tady kurva děláš? Vypadni! Tohle tady dělám, šéfe. Co pak, debile, hojíš se? Zabij konečně toho chlapa. Cílíš, můž jako je sege. Tohle tě naučili v armádě? Ještě tamhle někde bude. Tady nikde žádný není, halo? Tamhle ještě. Píchni mi trochu! Já ho nesundal. Mají tady Thompsony. Takže bych si nějaký třeba šlohnul. Ale tamhle je další. Dávej si bacha, může jich být víc. Jo, tak já se jdu podívat, jestli jich tam není víc, teda v tom případě. Co je, kam střílíš, že tady nikdo není? Aha, tak jo, omlouvám se, je. No tak, ukaž tu kebulu. Ještě, že se tady neukazují Joeovi životy, protože jináč bych byl v prdeli už dávno, si myslím. Tak. Ještě jeden tady musí být. Píchni mi trochu! Ty vole, ty vůbec neumíš cílet. Dobrý. Super. Tohle všechno je pořešený, takže já si tady vezmu nějakýho toho Thompsona. Jo, přesně. To by mohlo mít nějaký náboje. Nemá, jo. Tak to že ne. A tak ono by mohl být ještě Thompson tamhle nahoře. Ne, já nemám přebyto. No tak, tohle není dobrý. Je tak dál, Vito. Kde je? Já ho nevidím. Bude z tebe mrtvo, tamhle. Hajzle. Dobrý, co? Už tam není, výborně. Ještě tamhle někde jeden. Není. Per? Fajn, to by bylo. Snad nás nikdo neslyšel. Ale hovno, takovýhle baráky mají odlučněný okna. A jsme tak vysoko, že to nemohl slyšet ani nikdo na ulici. Pojď, musíme najít tu umývací plošinu. Ahoj. Co tady vy dva sakra děláte? Ještě jsem nesl... A to prdele. Pane bože, tak jo, jo, nestřílejte, udělám, co řeknete. Fajn, dej ruce za záda, neublížíme ti. Tady máš kobercovku, spoutej ho. O tam sváže ještě. Můžeš být rád, že máš takový štěstí. Ostatní jsme museli postřílet. Fajn, poles, čeká nás práce. Tak, a jedeme teda dolů to tam odpálit. To je pěkný výhled tady. To je ale bomba. Hele, kolik toho drátu máš? Dost. Kolik je dost? Dosáhne to až na střechu? Jasně, že ne. Vyjedeme jedno nebo dvě patra a spustíme to. Už jsem myslel, že začínáš být chytrej. Cože? Tohle je šílený, co když nás to sundá taky? Ale hovno, ani to neucítíme. To doufám, jestli z tohohle krámu spadneme, tak zdechneme dřív, než dopadneme na zem. Tohle je to správný patro. Stěrku, kde je stěrka? Vy to popadni stěrku a začni mít okna, ať to nevypadá podezřele. Já musím připojit dráty. Okej, tak já jdu mít okno a budu dělat, že nic. To je ono. Fajn, hotovo. Vyvez nás kus nahoru. Odplata je svinstvo. Jo, jako hodinky. Tak jdem na to.
Ty kreténi ani ne. Kurva, fixo, pane bože, co to kurva je? Co to sakra bylo? Já nevím. Prostě to bouchlo. Sotva to ucítíme, co? Ale no jo, pojedeme se tam podívat. Já fakt nevím, proč tě kurva poslouchám. Někdy seš jak retardovaný. Co to? Do prdele. Bože, málem jsem si nachcel na boty. To je ale zasraný bordel. To bylo jak skurvený zemětřesení. Co to kurva? Ale do šiči. Ten má štěstí, hajzl. Vy hajzlové! Kurva, nesmí nám utíct! Zamluví to! Hej, nadělali jsme pořádku. Kde? Tady je. Nedostaneš, jsi mrtvej, výborně. Tak, a teď se musím dostat ven. Tady jeden. Cupa. Ale tamhle další, už ho vidím. Co za zdí, kde je za zdí? Sundej chlapa se samopalem. Já se snažím, počkej. Jo. Dole, výborně. Kde je? Tam musí být dva aspoň. Jeden. Ještě jeden tam musí být, tamhle je. Už se sundal, nesundal. Tak jsem ho sundal já. Hele, další jde. Já si beru pravou stranu. Dobře. Hele, samopál, náboje, to se hodí. Tak ukaž dveře. Super. Uvidíme se příště, debile. Jak ho tam vyhodil. Střílíš hůz jak moje ségra. No, kurva. Se, kurva, to prdě. Tudy vy to, kurva. Tam neprolezeš. Že? Dostanu tě, kurva. Spustil se protipožární systém. Fakt? Já už jsem si kurva myslel, že prší. Debile. Rychle, pane. Kurva, jdou sem další. Tak pojďte, debilové, čekám na vás. Tři. Dva. Co se to tady děje? To je uklízečka od Joa. Proti vám nic nemáme. To je uklízečka od Joa. Proto proti ní Joe nic nemá. Čím je to jasný? Si vem větší bombu, jo? Jak jsem mohl kurva vědět, že si Clemente zrovna odskočí na hajzl? Neodskočil by si, kdyby ta bomba nebouchla dřív. Neboj se, dostanem ho. Dostanem ho, tak jo. To chci vidět. To chci fakt jako vidět. 100% se u toho tisíckrát rozsekám, protože mám zapnutou simulaci jízdy. Mám dost nábojů, jo, ještě, to mi stačí chvíli. Bacha nahoře, píchni mi trochu. Kde nahoře? Už jak moje se. Už není. Sundej toho hajzla na oku. Kde nahoře? Dobře. Kurva lidě, tady je to. Ou. Životy a přebiju si. Nahozenou chozu, bude z tebe mrtvo a hajzle. Já potřebuju proběhnout a schovat se za dveře. Tak hele, já se tady radši budu krejt. Kdyby náhodou. Kurva, to bylo hop. Geniální. Kurva, když to nevíš, hop. Tak to seš pěkně. Hop. Ještě někdo někde, halo? No tak vylezte. Tak, co? Super. Jo, ještě nahoře. Tak, super. Asi počkám, až se mi trošku dobijou životy a jdu tam. Doufám, že už tady nikdo nikde nebude. Marty! Ne! Ne! Kurva! Oni ho zabili! Je mrtvej, Vito! Hej, Joey, musíme zmizet, pojď. Teď už mu nepomůžeš. Clemente nám zdrhne. Jeden. Já ho zmrda zabil. Myslíte, že už to skončilo? Chyba, debilové. Píchni mi trochu, fajn? Aha, jo, jasně, jenom že s tou simulací to nebude prdel. Hele, já umím řídit, ty si raději připrav bouchačku. O to se nestarej, jen jeď za Clementem, je v tý černý limuzíně. Hele, Joe, já mám oči, vole. Šlápni na to, Vito. Já se snažím, Joe. Jo, tamhle je, dobrý, stíhám ho. Není to zas tak těžký. Oh.
Jo, ježiš. Kámo, ta simulace je na hovno. Kámo, nestřílej do mě. Aspoň do mě ne. Dobrá práce. Clemente je další. Dělej, sejmi ho, sejmi ho. Dělej, sejmi ho. A je po něm. Musíme se ujistit. Tohle je za Martyho. A teď je po něm. Pojďme ke mně domů. Hele, zajdem na pivo? Dej mi Eddieho číslo, zavolám mu. Co? Tady Joe. Hotovo. Všechno šlo hladce? Ne, nešlo. Proč? Marty je mrtvej. Cože? Dostali Martyho, museli jsme ho tam nechat. Jasně, a co Clemente? Hotovo. Výborně, hele, z toho kluka si nic nedělej, to je malá cena. Co? Cože malá cena? Kurva, do prdele, mluvíme tady o mým kamarádovi. Joe, sklidni se. Si to na mě. Čuj. Byl to tvůj nápad a nikdo toho kluka nenutil jít. Je mi líto, ale takové věci se stávají. Stav se zítra do Falcona pro peníze. Ale no jo. Ale hovno je ti líto. Fajn, fajn, uklidni se, jo, klídek. Mně je to taky líto víc, než si myslíš. Věděl jsi, jaký je to riziko. Ty taky? Hej, byla to nebezpečná práce. Vzal ho, zemřel. Myslíš, že ve válce to bylo jiný? Eddie toho kluka neznal, tak na něho nebuď nasraný. Jdi domů. Jo, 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 jo. Dej mi minutku, já se převlíknu. Je mi to líto, kluku. Strašně moc líto. Výborně, takže jdeme pro auto a valíme home. Pak vlastně ještě pojedeme pro Joe do té hospody. Jasný, to je ono. Počkej, co my tady máme za auta? Já bych si mohl vzít zase něco úplně luxusního. Počkej, já se podívám na rychlosti a kilowaty, jo. No, vezmem si tohle z toho auto. To by mohlo být v pohodě. Tak, a teď se dostat teda rychle domů. Tak, tady doprava. A tady to můžu všude kouřit rychle, takže pohoda. Já doufám, že mi tady nikde nikdo nevěde. A nerosekám se zbytečně, počkej. Jo, vlastně, teď já bydlím úplně někde jinde zase. Nešlo by to auto třeba trochu vytunit. Jakože bych mu narval ještě brutální tuny. Protože podle mě to auto není vytuněný. Já si myslím, že bude mít základní motor. Zkusme to auto vytunit. Hej, Vito, dobrý večer. A, jak už mě tady všetci znají. Jen si řekni, co chceš. Z toho pravím v první řadě, hele, základní tuning, sportovní tuning a turbo dmychadlo. Ty kokos. Tak teď to teprv bude raketa, kámo. A ještě... Můžeme ti to nastříkat, jak chceš. Přelakujem to, no na černo, to je jasný. Ještě něco tam jde. Přemalování. Jasně, vyber si design. Cože, hej, tak to je hustý, kámo. Já si vemu tenhle stén. Značky nechci, rávky. Ale potřebuješ nový kola? Tak si vyber, kámo. Máš tady nějaký hustácký k tomu? No jo, tak to je přesně ono. Kámo, ten tuník mě stál úplně raketu, ale to se vyplatilo. Teď to jdu vyzkoušet. Díky, kámo, tenhle biznis bokem potřebuju. Ty pičo, prej biznis bokem, kámo, když jsem tady nechal tak 4 litry, ty vole. Ale teď by z toho mohla být fakt jakože slušná raketa, ty jo. Ty krávo! Tak to mě poser. Rád bych si mohl na chvíli vypnout třeba tu simulaci jízdy, abych zjistil, jak to vlastně jede. Ty krávo, tak to je raketa jak svině.
Ty vole, čum, jak to valí. No to si děláš prdel. Nedá se tady nějak vypnout doprava, že bych to někde zkusil na nějaký úplně prázdný silnici. No ty vole. Peču na tu raketu, ty vole. Ty kráso. Jako já jsem tušil, že to auto jde vytunit, jo, ale ne, že to jde až takhle. No tak teď mám fakt úplně luxuskáru. Jako sice je to jenom dvoumístný, což je jako docela škoda, jestli tam nevejdem čtyři, ale... I tak je to raketa, jak debil, ty vole. Dobře, takže já se teda vyspím. Ne, ještě se dohýluju, protože víš, jak to je. Dám si sandwich. Ten mi mohu doplnit asi víc, i když nevím, jestli to tady na to má vliv. Každopádně životy mám plný, takže super, můžu jít do postele a good night. A zase zvoní telefon, brácho, takže ho musím jít rychle zvednout. Haló? Jo, hele, to je ten Vito, jo? A kdo se ptá? Já jsem nějaký Leon, barman z Lone Star. Volám, pač mi dal číslo Joe Barbaro. Říká, že prej tvůj kámoš. Jo, co se děje? Starý Joe mi tady celou noc chlastá všechnu kořelku, co mám, a mekotá o nějakým kořenovi Martim. A teď je fakt na mola, dělá mi tady bordel. O čem to sakra mluvíš? Tvůj kámoš je úplně mimo, vole. Mává tady bouchačkou a pořvává, nechce si to nechat vymluvit. No super. Hele, já s váma chlapama nechci mít problémy. Nemohl bys přijet a sebrat si toho ožralu, než někoho odpráskne nebo někdo zavolá na fízlárnu? Vito, musíš sem přijet a odvíz si toho notora. Přijedeš nebo ne? Tak jo, za chvíli jsem tam. A už mu nedávej žádnej další chlast. Já to zkusím, ale ten tvůj kámoš, tomu se to nebude líbit, jasný? Hej, jestli mu nepřestaneš nalejvat, tak se to přestane líbit mně, jasný? No tak jo, vole, hlavně sebou pohni. Kolik lidí tam máš? Už jen já. Před hodinou to bylo narváno, ale už se všichni sebrali a radši zmizeli. Hele, tak to zamkni, než přijedu. Já jsem tam za pár minut. Tak jo, jasný. To je odsaz. Ten mu tam vychlastá veškerý chlast. Takže já si tady vezmu svoji nabušenou káru. Jo, a jedeme rychle pro toho Joa. Ještě, že s tímhle s tím autem tam budu celkem rychle. Hele, já jsem na chvíli zkusil vypnout tu simulaci, jestli náhodou to nebude lepší, jakože bez ní, chápeš? Protože teď se tam potřebuji dostat fakt jako rychle a nechci se tady nikde zbytečně sakra zdržovat, to je přesně to, co jsem nechtěl. Já doufám, že to je tady kousek někde. Že nikam nebudu muset jet přes celý... A paráda, je to tady, v pohodě, v pohodě. Můžu to zaparkovat na dvůr? Svoje auto. Jakože bych, víš co, naložil potom, chápeš, do kufru a jel svým autem a ne tady tím trapným. To se stane, když to auto odparkuju, abych ho nedával do toho auta. Jo, ono to nejde ani. Škoda, škoda, nevadí. No konečně. Fajn, kde je? Tamhle v rohu. Hele, snažil jsem se ho vyhodit, ale ten hajzl by mi ustřelil prdel, kdybych na něj zatlačil. Fajn, zamkni dveře a nech mě s ním na samotě, ano? Dal jsi spát panáku, co? Jak se cítíš? Vito, konečně, že jsi tady. Všichni ostatní už šli domů. Hele, Joey, a proč asi? Jasně. Jsi autem? Ne, vzal jsem si taxíka, tady bych káru na ulici nenechal. Fajn, tak dopy a půjdeme. Už jdete, chlapi? No, Marty, pustím vás ven. No tebe, kluku, odešel jsi jako chlap. Do prdele, kam jsem si dal klíče? Je mi to moc líto. Tohle se nemělo stát. Tohle se nikdy nemělo stát. Ježišmarja! Do hajzlu. Kurva, ty seš úplně vyděbaný, Magor. Co to? Co to, kurva, děláš? Já jen... Ty jenom co? Zavři, kurva, hubu, ty ožralo a vylez ven. Tak jo, dobře, já půjdu.
To je vůl, ale víš, co bych mohl? Normálně to tady ještě vylútit, takzvaně. Počkej, jdem to tady vylútit. Dělej Joe, uhni, já na to nemám čas. Já se tady teď musím rychle zbavit tohodle, z tohodle, chápeš. Nimroida. Počkej, tady ještě možná ta brokovnice, ne? Nebo já jsem si ji vzal, já jsem si vzal. No tak asi jo. Tak, pán spinká v kufru, takzvaně. Tak a teď odsaď rychle do prdele, kámo. Ale úplně honem rychle do prdele. Co mám udělat jakože teďka? Odvíst čistě Joa a pak se zbavit toho auta, nebo... Nebo to auto někde jako zaparkovat a jít domů? Jo, je to dobrý, hele. Žádný policajti si mě zatím nevšimají. Takže to tady můžu valit, hulit, i když ono to auto zase tak rychlý není, jak to moje, co jsem si teďka udělal, to tuningový. Teď mě tak napadá, jestli náhodou to auto nepovezeme třeba k Bruskymu. Protože opravdu nevím, co bychom s tím autem měli dělat jinýho. Já asi přemýšlím, že si možná tu simulaci nechám vypnutou, jo. Protože se mi bez té simulace jezdí daleko líp. I když je fakt, že s tou simulací to docela driftí. A s tím to je taky docela sranda. No, zapnul jsem si simulaci, to je lepší, s tím je aspoň větší sranda. Bez té simulace by jsem z té hry neměl nic. Takhle je to pro mě aspoň nějaká challenge. Akor když tady jsou mise, kde se musí řídit. Fajn, jsme tady. Zkus nikoho cestou ke dveřím nezastřelit, jo? Díky, Vito. A hele, omlouvám se. Hele, prostě mě zítra zavolej. Jo, a teď se teda musím zbavit, jo, přesně, je to tak, jak jsem si myslel, takže jedeme k Bruskymu. Vám si někde budu muset ale ukrást nějaký jiný auto, abych se dostal domů, protože... Já mám takový pocit, že tam nikde garáž není ani, abych si tam mohl vybrat auto. Ono to je až ta druhá odbočka, já jsem... Si myslel, že to je ta první. To je jedno, možná, že ta druhá odbočka je kratší. Jo, ta druhá odbočka je kratší, kápu. Proto mě to naviguje tudy. Takže zbavit se auta. Takovýmhle způsobem je docela v pohodě. Tak, hotovo. Já ho tady teda teďka takhle slisuju. Ale jak měl bych jít. OK, ještě jsme dostali achievement a všecko, takže pohoda. A prachy hlavně. Jenomže popravdě tak nějak ani nevím, k čemu by mi tady byly další prachy. Jelikož peněz mám víc než dost. A to nejlepší auto mám asi taky, bych řekl. Pálně, dámy a pánové, řekněte mi, jestli tady třeba v té hře neexistuje nějaký ještě lepší auto, než to, co jsem si udělal. A já ho když tak... se pokusím získat, vytunit si ho a dát si ho do garáže. No možná kdyby jsem si vzal Hot Rod nebo něco, co má jakoby větší výkon, tak by mi ty drifty šly víc. No, hele, a my už jsme skoro doma, což znamená jenom jedno, že tady takhle zaparkuju auto, vlezu do baráku a z tohohle dílu by to bylo všechno, dámy a pánové, takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, po případě odběr, kdo nemáte. No a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka, takže zatím zdarec.